Vítejte u dalšího procvičovacího videa. Tentokrát se procvičíme while cyklus. Máme zde zadání na hledání čísla. Na začátku si máme zvolit jakékoliv číslo od 1 do 100 a uložit se do proměnné tajné číslo. A následně uděláme while cyklus, který bude běžet do té doby, dokud hráč neuhodne naše tajné číslo. Vždycky se na to číslo uživatele, že ho v tom cyklu zeptáme, uložíme se do proměnné a pokud to uživatel trefí, tak vypíšeme, že vyhrál, pokud ne, tak vypíšeme v závislosti na tom, jestli to typované číslo je vyšší nebo nižší než to divákovo a poradíme mu, aby to ten jeho typ zvýšil nebo snížil. A ten cyklus, že jo, takhle poběží, dokud ten uživatel to číslo netrefí a až ho trefí, tak skončíme. Jinými slovy je tohle úloha na nekonečné cykly a na break. Pokud jste náhodou neviděli teoretické video na while cyklus, doporučuji si ho nejdřív pustit a až potom zkoukat na tenhle praktický příklad, jinak budete nejspíše ztraceni. Pojďme začít tím, že si vytvoříme to číslo. Takže proměnná tajné číslo. A nastavíme ji například na 56. Dále vytvoříme zmíněný while cyklus, který tedy poběží nekonečněkrát. Jinými slovy, potřebujeme udělat while true. Z teoretického videa už víme, že to znamená nekonečný cyklus. A nyní se ptáme uživatele na typ. Takže načteme vstup, to se dělá, že jo, pomocí funkce input, která se zeptá uživatele na vstup, takže se zeptáme zadej číslo od 1 do 100. Tak. A to, co dostaneme od uživatele, bude načtený vstup, který je defaultně jako řetězec. Proto použijeme funkci int, což je funkce, která převede řetězec na celočíselnou hodnotu, což je to, co my přesně potřebujeme. A tohle všechno se teda uložíme do nějaké proměnné. Tak. Máme načtené číslo od uživatele a nyní přichází série porovnávání. Zde zapojíme i podmínky. Takže pokud to uživatel, že ho trefí, což je ta první situace, že ten typ se bude rovnat tomu tajnému číslu, tak dáme print něco jako vyhrál si a skončíme. To se udělá pomocí break. Break je příkaz na ukončení nekonečného cyklu. Tak. Nicméně může nastat další situace a to, že ten uživatelův typ bude větší než to tajné číslo. Takže to je další situace, takže proto píšeme elif, jo, že ten typ je, dejme tomu teď teda větší než to tajné číslo. Tak to dáme uživatele jako nápovědu, print, že napíšeme tajné číslo je menší. Tak, to je druhá situace, která může nastat. A ta třetí a poslední, tak můžeme použít else, protože nic jiného už reálně nastat fakt nemůže. A to, že ten typ bude vlastně, že ho teď menší než to tajné číslo, takže napíšeme, že tajné číslo je větší. Tak. Větší. Aha. A máme hotovo. Nyní můžeme náš program otestovat. Spustíme. Máme tady číslo 56 a my ho teď hádáme. Tak pojďme dělat, že nevíme, jaké to číslo je. Tak zkusíme třeba 23, že jo, tajné číslo je větší, tak zkusíme třeba 48, tajné číslo je ještě větší, tak teď zkusíme přepálit třeba 77, tajné číslo je ale menší, takže zkusíme třeba 60, číslo je menší, tak zkusíme 55, číslo je větší, zkusíme třeba 58, číslo je menší, tak zkusíme třeba 56 a vyhrál si. Uhodli jsme tajné číslo.
A pokud by si měl o Python skutečný zájem, tak se podívej určitě na stránku vyukait.cz, kde si můžeš rozkliknout konkrétní podkapitolu. A zde kromě teoretického výkladu z videa najdeš i spoustu prosvědčovacích příkladů a vždy na závěr kvíz, kde si můžeš celou tu kapitolu procvičit a zjistíš, co ti jde a případně, co se ještě musíš doučit. Děkuji za zhlédnutí videa a uvidíme se někdy příště.